pojďte dál, pojďte dál. Už tady na vás čekám. Tak tohle je ta milovaná i nenáviděná herecká šatna. To tajemné a běžnému smrtelníkovi nedostupné místo, kde z role vzniká postava a z postavy živý člověk. Ale věřte nebo nevěřte, my herci jsme také lidé z masa a kostí. I my musíme jíst a pít, platit nájemné. Podle čeho si, mistře, vybíráte scénáře? Myslíte konkrétně? No samozřejmě, že na prvním místě je kvalita. I když přiznám, že v dnešní době ani finanční stránka není zanedbatelná. To víte, i my herci musíme platit nájemné. Ale určující je výpověď. Vnitřní, nebo chcete-li umělecká výpověď. Nedělá vám problémy, mistře, naučit se tolik textu? To víte, tyhle ty dlouhé sosy, nebo jak my říkáme špalky, to je nějaké učení. Já mám naštěstí dobrého pamatováka, ale nemyslete si, že takový špalek dokáže odříkat kdejaký kašpár. Teď jsou všichni kolegové v ateliéru a já si to mohu v klidu memorovat. No. Pan Lacina, do kostymérny. Odpuste, ale musím teď na sebe hodit kostým, jestli se chcete podívat, tak... Ale copak, copak, snad bychom se nestyděli, to víte. My komedianti to mezi sebou tak nebereme. My se jeden před druhým převlíkáme celý život. Často i před kolegyněmi, třeba na venkovských štacích. To pak jde každý ostych stranou. Kostým, jak známo, dělá figuru, ale musíte ho umět nosit. Maruško, dávejte pozor, prosím vás. Mistře, jaký je rozdíl mezi divadelním a televizním herectvím? No tak... Vnitřkem, čili spodkem, tvoříte pořád stejně. Ale vnější gestace je pochopitelně jiná. Tak třeba na takovém národním je pohyb pěkně rozmáchlý a výrazný. Ustupte, prosím. Tak takhle se třeba dělá v národě takzvaný velký revans. Un, deux, trois. Něco jiného je to ovšem třeba v Libni na Palmovce. Un, deux. Obrazovka nesnese přehánění. Úklona by měla být střídmá, ale nesmí se ztratit niterný výraz. Un. A teď, přátelé, třešínka na dortu. Maskérna. Jaký vousy? No, renesance ji tuž. Snad to nemusím říkat dvakrát. Renesance. Cítíte tu vůni? Mastix. Chanel tragédu. Máte nějaké oblíbence nebo máte nějaké vzory? Vzory? Vzory snad ani ne. Oblíbené kolegy jsem mýval, takový Štěpec, nebo Hruša, Pivčoun, věčný smíšek Menol, Lála Pešku, to byli panečku hráči, ale dnešní generace, darmo mluvit, ani přes dívku to nemá. Mně říkají Alík. Lacina, do studia 5. Cože? Už na plac? Ne, ne, přátelé. Tak tady se musíme rozloučit. Tudy se vstupuje do hájemství kumštu. Kde se plákáte, člověče? Ježišmarja, pojďte, dejte mu to na hlavu, honem. No dělejte, čekáme jenom na vás. Kam jdete, člověče, jdete dveřma, kudy chcete chodit pořád, kdybyste... Rovně, rovně, furt. Slepiš na půjde motoro. Takhle, potom. Tady se podejte sem tu, tady máte hlavatně. A poslouchejte, tady budete stát.
a nehnete se z fleku. A jestli si zase pustíte hubu na špacír jako posledně v záběru, tak vám urazím palici. Rozuměl jste, Lacino?